watch it carefully. We sent to someone else to check out everything. A ten chlebíček je zvláštní v tom, že ho nevyrobí žádný stroj, že to musíme všechno dělat ručo. A že je to slavnostní věc, ale zároveň je každodenní pokrm, který si můžete dát k snídani, k obědu, večeři a přitom krásně vypadá. Takže je to malé umělecké dílo a to se nám hrozně líbí. Dva kře, dva, tři, se dlaskou, tak, jeden a dva, teď jich je deset. Na chlebičky jsem přišla, protože tady v tom lahoutkářství jsou opravdu výborný, takže vždycky, když chci čerstvý chlebíček, tak jdu sem. Jo. Neříkám, že nikde jinde nejsou, ale tady je to super a příjemná obsluha a příjemný prostředí. A... Díky moc. Jo. A nebo řeřichu? My si ji i pěstujeme jako sami. Tady to je takový trochu ošmetný, protože tahle pomazánka z toho balkánského sýra je hodně jako tuhá. A právě ty bezlepkový chlebíčky jsou strašně jemňoučký. A zrovna každý jiný. Tak to je perfektní. Já necháme se natočit a pak se na to vrhnu na vás. Jasně. Rozhodně takovýchhle svébytných druhů občerstvení nebo vůbec jídel my v české kuchyni nemáme moc, takže když jsem si vybírala, na co se zaměřit, tak byla ta volba poměrně jasná, protože zbytek jsou vždycky nějaké, jako nějaká jídla nebo věci nebo prostě druhy kuchyně, které jsou nějakým způsobem ovlivněné okolníma státama, okolníma kuchyněma a je to takový jako víc nebo méně rozpuštěný do těch sousedních států, ale tohle je velmi autentický. For a little sandwich, it's very refreshing. Yes, not you.